5, 5. tón přináší pozitivní nástroje k uskutečnění a pozitivní pohled. Muluk je život, každý den, oheň a voda, déšť a pocity. Muluk se také opírá do vašich beder, takže vás můžou bolet záda. Je to proto, že tam zase v rámci jiného systému uvíznou křivdy, které se vám hromadí během života. V den muluk je tedy dobré pracovat s emocemi, proto jsme naklepávali dráhu početí, abychom od početí doteď dokázali mít opravdu radost z toho, co v životě máme. A protože na všech stazích je potřeba pracovat, znamená to mít tam oheň i vodu, akci i spočinutí, trošku nějaké impulzy, hněvy, boje, soutěže, ve zdravé míře jenom jako koření a potom tu emoční složku, tu lásku. Takže udržovat oheň a udržovat kotlík s vodou tak, aby voda nevyvřela a neuhasila oheň a aby oheň nebyl příliš silný a nevyvařil vodu. O tom je tedy dnešní den. O běžném pozemském životě, o tom, co máme kolem sebe a v sobě, v dobrém i zlém, v celé dualitě a vytvořit si k tomu ty správné pocity. Mám radost z toho, co mám, a přestávám tesknit po tom, co z mého života odešlo, nebo po tom, co si přeju a nemám to.